Dobrý den. No to je... Paní Boženko, vítejte. Já jsem tak šťastný. Dobrý den. Dobrý den, pane Miloslave. Já vás taky políbím. Je to to možný. Jak se máte? Pánové, vy se psit háníte. Kdo má větší fouty? Kdo má delší. A já jsem se kvůli tomu dneska oholil. Před 65 lety vyšla první knížka Zikmunda a Hanzelky Afrika snů a skutečnosti. Oba autoři si tehdy šli zkontrolovat do tiskárny, jak vypadají nátisky textů a fotografií. Pan Zikmund si přišel zkontrolovat i knížku Století Miroslava Zikmunda, o které prohlásil, že už je jeho definitivně poslední titul. Listopadu máme křest knihy v Praze, Luxoru, a týden předtím to musí být distribuce. Ale víte, že se mě ulevil od nazvaný. Máte dobré dodavatele.